V Dubňanech mají občané k dispozici řadu sportovišť a zařízení volnočasových aktivit, z nich některá jsou vyhlášená i v širokém okolí a jsou vyhledávány nejen místními, ale také přespolními. Namátkou bychom mohli jmenovat oblíbené koupaliště nebo sportovní halu s největší hrací plochou a příslušenstvím v okrese, takzvanou Želvu. Však také byly v posledních dekádách investovány desítky, ba stovky milionů korun právě v této oblasti. Přesto nechtějí radní udržovat jenom stávající stav, ale plánují již v blízké budoucnosti realizaci dalších záměrů. Jedním z nich je revitalizace přírodního areálu včetně amfiteátru. Na tomto místě se v minulosti představila celá plejáda slavných a populárních umělců snad všech hudebních žánrů. Od rocku, pop music, jazzu, folku, folkloru, nejlepších dechovek. Konaly se zde však také módní přehlídky, šachové simultánky, lety balónem a samozřejmě nejrůznější zábavy a lidové veselice. Mnozí dodnes vzpomínají na oblíbenost a návštěvnost oslav hornických dnů. Projektová dokumentace modernizace celého areálu nyní prochází procesem připomínkování od dotčených orgánů a účastníků řízení. Součástí projektu je přestavba stávající budovy uvjezdu naproti tenisových kurtů, kde po přestavbě a modernizaci stávajících toalet vzniknou klubovny pro sportující mládež. V navazujícím exteriéru bude instalována cvičná překážková dráha pro hasičský dorost. U současných občerstvovacích prostor, takzvaného hangáru, dojde k demolici a na jeho místě vyroste nová budova, v jejímž přízemí bude opět umístěno restaurační samoobslužné zařízení, ale oproti současnému stavu s moderními, legislativně vyhovujícími podmínkami. V patře pak najdou kompletně nové zázemí dubňanští tenisté. Také prostor u malého parketu dozná změn. Vybudováno bude bezpečné ohniště a dojde k realizaci zastřešení většiny míst sezení tak, aby ani dočasná nepřízeň počasí nemusela nutně znamenat ukončení zábavy. V hledišti velkého pódia, amfiteátru, bude změna ještě viditelnější. Po celá léta se dávali diváci na mobilních lavicích, které neoplývaly přílišnou stabilitou, trpěly nepřízní počasí a jejich životnost a odolnost nejen vůči klimatu, ale i vandalismu byla značně omezená. V novém projektu se počítá s pevně zakotvenými sedadly z odolného plastového materiálu, který by měl být ve všech ohledech trvanlivější a samozřejmě pro diváky také pohodlnější. Počítá se s kapacitou hlediště pro 600 sedících návštěvníků. Na hlavním pódiu nedojde k zásadnějším změnám, ale ani tento objekt se nevyhne dílčím opravám. Rekonstrukce střechy, rozvodů a instalací i drobné stavební úpravy si jistě vyžádají nemalé náklady. V neposlední řadě bude v celém areálu vyměněna kanalizace a vodovod a dojde k novému osvětlení celé lokality. V průběhu uplynulého měsíce došlo k podpisu kupní smlouvy o převodu pozemků pod fotbalovým stadionem z tělovýchovné jednoty Sokol na město Dubňany. Tento dlouze projednávaný a diskutovaný krok je základním předpokladem pro možnost výraznějších investic. Jako první, ale možná nejnákladnější počin by měla být zásadní rekonstrukce nebo spíše přestavba zázemí fotbalového klubu, šaten, sociálního zařízení a kluboven. Bude se však jednat nejen o modernizaci a výměnu zařizovacích předmětů, ale dojde také k realizaci nové přístavby objektu, která učiní zázemí fotbalistů prostorově, to znamená kapacitně lépe vyhovujícím. Záměr je zatím pouze ve stádiu projekčních příprav, které byly zadány firmě Pardosa SRO. Jak by měl výsledek vypadat, můžete vidět na těchto počítačových animacích. Nezbývá než dodat, že výsledný projekt bude podkladem pro žádost o přidělení dotačních prostředků, bez níž bych se kýžené přestavby dubňanský fotbal hned tak brzy nedočkal. Přímo naproti zamýšlené fotbalové přístavby je plánovaná další přístavba, tentokrát wellness centra sportovního centra Želva. I ta se nachází zatím ve stádiu projekčních prací. Objekt bude navazovat na severní straně sportcentra na východ od skvošové haly. Hlavní atrakcí určitě bude výřivka s asi 12,5 metrů dlouhým bazénem se slanou vodou a s nerezovým povrchem. Součástí bude také posezení a možnost občerstvení pro menší skupiny a samozřejmě oddělené šatny a sociální příslušenství. Toto zařízení nebude sloužit v denním pravidelném režimu, ale bude určeno ke krátkodobým pronájmům, například pro firemní kolektivy, sportovní oddíly, rodiny a další.
Jedním z hlavních způsobů využití jistě bude základní plavecká výuka jak pro základní školu, tak pro děti z mateřských škol. Úplně novým projektem je plánované víceúčelové hřiště a odpočinková zóna v lokalitě Včelínek. Tento půvabný kout by měl v budoucnu sloužit nejen dětem, ale relax by tu mohly nalézt všechny generace. V návrhu, který bude ještě připomínkován a konzultován, je mimo jiné multifunkční hřiště s umělým povrchem a hrací prvky pro nejmenší děti. Pamatováno bude také na čím dál oblíbenější kolečkové disciplíny. Pump track by měl být provozován jak na malém, tak na velkém okruhu. Opět podle věku a vyspělosti. A jeho součástí bude i anglicky takzvaný bowl, česky se této betonové díře údajně říká bazén. Projekt řeší nejen tyto poměrně pohybově náročné aktivity, ale také poněkud klidnější způsob trávení volného času. Vzniknout by mělo místo pro setkávání, jehož součástí by bylo i posezení, včetně sdíleného veřejného grilu a dalších doprovodných příslušenství. V našem dnešním příspěvku jsme nevyjmenovali všechny chystané záměry v oblasti sportu a rekreace, které Rada města Dubňany v současné době projednává. Jsou jimi například oprava hřiště na ulici Lipová nebo ovocný jedlý lesík s dětským hřištěm a další odpočinkovou zónou u cyklostezky Mutinka v Jarohněvicích. O těchto i dalších chystaných projektech tedy zase někdy příště.